No, tady máme vlastně jako takhle překážky. Takže tady vlastně občas, když vypustíme jenom psy, tak se tady tak jakoby pobíhají. Nebo tady učíme vlastně jakoby psy, který se bojí, aby třeba šlapali na něco neznámého, byli schopni prostě přejít třeba tu překážku a zvyšovali se tak sebevědomí. A my nemáme úplně každý den venčení, máme ho vlastně každou úterý a středu. Úterý a středu a to záleží na počasí, ale třeba já nevím, nějaký 3-4 lidi jako denně takhle jako přijdou. Teď jsme vlastně jakoby nově udělali tady ty přístřešky, aby jim tam nepršelo. A když svítí sluníčko, aby tam měli stín. A máme to tady rozdělené podle toho, který psi se navzájem líp snesou vedle sebe. No. Aby tady nedělali moc binec, aby se k sobě nesnažili dostat a tak. Pojď. Tady připravujeme žrádlo, nebo je tady takový zákutí, kde si může člověk sednout na chvilku. Se snažíme tady vlastně jakoby celý to dělat co nejvíc ekologicky. A ono teda tady taky není jakoby přípojka, takže to je takový. Ne, ne, ne. Tady je studna, tady vlastně jakoby elektřina, jsou solární panely. A voda se tady vlastně natahuje ze studny a dáváme ji tady různě jako do nádrží a tak, takže já to nemám úplně spočítaný, ale máme tady vlastně spoustu těchhle těch malinkých, těch je tady nějakých 12 a plus vlastně teďko máme úplně jako plnou kapacitu, takže tamhle jsou 3 kotce, v jednom jsou 2 psy, takže to jsou 4. Tady ty malinký, to je nějakých 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, no, kolem 25 psů. No. Plus ještě máme teda jakoby v dočasných péčích hodně. Že třeba vám to přiveze člověk, který je na dovolenou, nebo Ne, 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 dočasný péče vlastně místo neumíte. toho, aby byl pejsek v útulku, tak vlastně mu najdeme nějakého dočasného pečovatele a hledá se vlastně domov z rodiny, protože některý pejsci třeba potřebují větší socializaci a některý pejsci zase na druhou stranu to tady úplně třeba, neříkám, že by nezvládli, ale je to prostě pro ně lepší. Jo. A to je právě jakoby příklad psa, který byl jako hodně dlouhou dobu zavřený jenom někde v kopci. A má vlastně starou neléčenou zlomeninu nohy. No, on v podstatě je to jakoby růstová zlomenina, takže on srostl mu to špatně, má to zkrácený. A už se s tím nedá moc co dělat, prostě v jeho věku, když už je mu 7 a to už ne. Víš? Co ty? Ty jsi takovej a přitom jsi miláček. Přitom jsi miláček. Víš? Víš? A pořád je to prostě hračička, jako v 7 letech, ale prosím tě. A on prostě nikoho cizího k sobě nepustí, ale jakmile jsme šli spolu ven, tak dvakrát, třikrát si ho pohladíte a už jakoby bude vás znát a už bude v pohodě. Ale zase jakoby zpátky ke koci vás nepustí. Ono jich jakoby hodně v nouzi, si myslím, že je prostě hodně takovejhle jako pastevců, který končí nebo takhle velkých psů, prostě, který končí v nějakých podmínkách někde jako zavřený.
protože ve chvíli, kdy přijdou třeba o svého jako pánička, tak jim chvilku trvá, než přijmou někoho jiného. A lidi se jich, no, a lidi se jich bojí, takže potom jako většinou prostě jsou někde třeba zavřený jako třeba on, jako dlouhý roky někde v kopci. A to je právě jakoby jejich průšvih, no. No, tady se vlastně jakoby snažíme pořád budovat nový přístřešky. A tady jsou vlastně zachráněné ovce, kozy, beránka tady máme. Slepice z volkochovu, který sem přišli úplně bez peří, tak jsou krásný, zase dávají vajíčka. Nejter! Ale všechny vlastně tady, jakoby ty ovečky, kozy, tak jsou zachráněný jakoby z nějakých horších podmínek. No. To je náš American Bull. My jsme tady docela, ať se to nezdá, jako na kopci, a fouká tady hodně, no. Někdy je to příjemný takhle, když jsou tyhle ty vedra, a zase jako naopak v zimě je to teda peklo, no. Takže tady v podstatě se furt snažíme něco dělat, nový kůrník, nový přístěnky. Vlastně všechno je to tady na volno. Takže koně tady chodějí, máme vlastně až takhle jakoby dozadu. A zachráněný kočky. Tamhle máme emáky. Je to potřebovali bychom tady vlastně jako ještě trošku víc lidí, no. Protože přece jenom jako ty... Když je takhle jako plný stav vlastně jakoby v tom útulku, tak je to vlastně jako jeden člověk. Tady jako... Takový úplně jakoby ty bezproblémový a v podstatě najdou domov během měsíce. Některý prostě jsou třeba doma za 14 dní, pakliže mají vlastně veškerý veteriny hotový. Ale takový ty jakoby, protože my se vlastně specializujeme na problémovější pejsky, tak ty potom tady můžou být i několik let. Úsměv. Úsměv.